Tak, dobrý den. Minule jsme se bavili o tom, co to je vůbec polovodič a jak vzniká polovodič typu P a N. Vy dostanete v brzké době k nastudování, jak se takový polovodič vyrábí, protože to je taková encyklopedická znalost, kterou se nebudu zdržovat, je toho plný internet a plné učebnice. To jest, jak se táhne monokrystal, jak se polovodič čistí na neskutečně vysokou čistotu. Jak se z toho pak řežou plátky, z kterých se dělají čipy. Ale my se dnes podíváme na to, jak se právě používá kombinace toho polovodiče typu P a N a kombinací těchto dvou vrstev je takzvaný PN přechod. PN přechod je v podstatě v jednom kusu materiálu, v jednom souvislém kusu krystalů část toho Část toho materiálu je polovodič typu P a část toho materiálu je polovodič typu N. Nefunguje to tedy tak, že bychom si uřízli plátek polovodiče typu P, plátek polovodiče typu N a slepili je bílou lepicí pastou. Dokonce ani kdybychom je spolu drželi ve svěráku, nebude to fungovat. Musí toho dát dohromady jednu krystalickou strukturu. Nebudeme se tedy bavit o postupu, jak se to vyrábí, ale o postupu, jak se to elektricky chová. Takže mějme PN přechod. A my víme, že v oblasti P přebývají pozitivní, tedy kladné náboje, kladné volné nosiče náboje, takzvané díry, o kterých už jsme se. Bavili. V části N naopak přebývá o něco více záporných volných nosičů, tedy elektronů. Vlivem jaksi sil na úrovni atomické, nebudu to tady rozebírat, proč, tadyhle vznikne nějaká oblast, která pokud na tom polovodiči nepřivedu žádné, pokud na ten PM přechod nepřivedu žádné napětí, tak ta oblast neobsahuje žádné volné nosiče. Také se nazývá vyprázněná oblast. Takže zamysleme se, jestli ten polovodič je vodivý nebo nevodivý. My to nemůžeme zkoušet, protože tam nepřivedeme žádné napětí. Ale představme si, že bychom tam přivedli hrozně prťavý napětí, tak malý, že by to nijak neovlivnilo poměry uvnitř. Tak potom by ten, vodič, ten, ten materiál, ten PN přechod vodivý nebyl, protože vyprázdněná oblast znamená, že je tam vrstva, která neobsahuje volné nosiče náboje a tudíž se chová jako izolant. K tomu, abych překonal tu vyprázdněnou oblast, tak potřebuji Uvnitř se to nazývá difuzní napětí, ale my elektronici tomu zvenčí říkáme prahové napětí. Potřebuji prostě nějaké napětí, abych tu oblast zúžil na nulu, tedy aby tam nebyla ta izolační oblast. A my se teď podíváme, takže tady je nějaké prahové napětí UTO. My se teď podíváme, co by se stalo. Kdybych na ten PN přechod přivedl napětí? PN. Tak, tady jsou kladné náboje, tedy díry, elektrony. A já jsem přes odpor přivedu napětí plusem doleva. Co se bude dít? No tohle to kladné napětí bude odpuzovat tyhle ty díry směrem sem. A pokud to napětí je větší než to prahové, tak v podstatě zmizí ta vyprázněná oblast a přestane to být izolant. No a tyhle ty kladné náboje, se mi budou přitahovány tím záporným zdrojem. A ten záporný zdroj bude naopak odpuzovat tyhle ty elektrony a bude odpuzovat až sem a tady si je bude přitahovat ten kladný, ten kladný zdroj. Jinými slovy, obvodem poteče prout. Takže takhle poteče kladný prout I. A ten kladný proud I bude velký zhruba jako úlomeno R, bude o trošku menší, bude menší o ten úbytek na tom polovodiči či o to zhruba prahové napětí. Co kdybych tam přivedl napětí opačně? Takže mějme zase přechod PN a připojíme k němu zdroj opačný. Ten odpor tam tentokrát být nemusí, ale já ho tam nechám. No a co se teď bude dít? No tenhle ten kladný zdroj si přitáhne tyhle ty elektrony. A většinu jich stáhne do sebe a tady odsaď zprostředkuje přitáhne ke kraji. No a ten záporný pol zdroje si bude přitahovat díry. A co bude mezi tím? Mezi tím nebude nic, tím bude vyprázněná oblast, která bude mnohem širší než v tom případě bez napětí. Dokonce, jak se nám bude později hodit, na velikosti toho záporného napětí závisí, jak moc to odtahne ty náboje pryč stopem, přechodu a tedy jak široká ta vyprázněná oblast bude. A z tohohle z toho vyplývá, že tam ovšem žádný proud nepoteče, protože přes izolující oblast bez volných nosičů návody, žádný prout neteče, takže tady teče nula. Z toho vyplývá jedna základní poučka. PM přechodem teče jedním směrem prout a druhým směrem ne. A tím pádem se dostáváme k další věci. A to je ta nejzákladnější polovodičová elektronická součástka. A to je dioda. dioda je v podstatě PM přechod. Pokud je to součástka, kterou prodává, kterou si koupíte jako jeden kus, tak ten PM přechod je v pouzdře, Pokud je ta dioda součástí integrovaného obvodu, tak na jednom čipu je těch PN přechodů mnoho. Takže dioda rovná se PN přechod. Takhle máme PN okolo je pouzdro a nějaké přívody. Schematická značka té diody, já to tady udělám vedle toho PM přechodu, aby bylo vidět, kterým směrem ta šipka je. Schematická značka diody vypadá takto. S tím, že ta šipka ukazuje směr kladného proudu, jak už víme, je z P do N, a nikoli v opačně. Tato elektroda se nazývá anoda, tady se nazývá katoda. No, takže teď se bavíme ať už o PM přechodu nebo o diodě jako takové. Podíváme se na voltampérovou charakteristiku téhle nelinární součástky. volt ampérová charakteristika PN přechodu neboli diody. Tak, máme dvě osy. U a I tím, že propustný, pokud pouštíme prout tím směrem, kterým dioda propouští, tak se to nazývá propustný směr, tedy do přední anglicky forward. Pokud bychom přivložili napětí ve směru, kdy prout neteče, tak se tomu říká závěrný směr, protože dioda je zavřená, nevede, a tedy anglicky je to od opačný reverse. Takže tady, tímhle směrem je UF a IF, a tímhle směrem případně bude UR, pardon, IR a UR. Jak ta charakteristika vypadá? Tak pokud tam nemám napětí žádné, v PM přechodu je, je vyprázněná oblast a je nevodivý. Pokud přivedu velmi malé napětí, tak se ta dioda chová jako izolant, ale protože jsou tam nějaké nečistoty, tak tam nějaký nepatrný proud poteče. Je velmi nepatrný, ale já bych to vůbec byl schopen namalovat, tak to udělám lehce šiknout tu čáru. Jo? V momentě, kdy překonám to takzvané prahové napětí, tak jsem právě zúžil tu vyprázdněnou oblast na nulu. Přestane tam být vrstva izolace a PM přecho začne vést a vede téměř jako vodič. Takže tadyhle takhle tady strmě vohne, a míří to takhle šikmo nahoru, ale velice strmně. Tak Likiháka tam není, to je tady od ruky. V závěrném směru by to nemělo vést vůbec. Ono ve skutečnosti to zase trochu vede vlivem teploty a vlivem nečistot. Nějaké volné nosiče se tam najdou, ale jich tam strašně málo. Ten prout tady v té oblasti se pohybuje v řádu milionkrát menší než prout někde tady. No, a pokud budu přidávat napětí, tak tenhle proud pomaličku poroste, ale v jednom momentě nastane takzvaný průraz, o tom se zmíním za chvíli. A najednou se ta charakteristika vohne směrem dolů a tady v ten moment se většina diod zničí. A některé speciální diody vydrží a mají tu charakteristiku dál. Takže tadyhle je nějaké UBR jako break napětí zlomu. A pokud bych si tady tu rovnou část takhle protáhl až na osu, tak tady máme to tzv. prahové napětí UTO. Takže tohle je charakteristika PN přechodu a charakteristika diody. Podíváme se, jak by vypadala v reálu. Tohle je taková školská, aby byl vidět ten tvar, ale podstatné je, že. Každé, každý kus osy používá jiné měřítko. To znamená, tohle se pohybuje někde okolo voltu jednoho, dvou. Takže máme 1, 2, 3 volty, ale tohle může být třeba kilovolt. Úplně jiné měřítko doprava a doleva. To samý platí nahoru. Tohle může být 100 mA, ale může to být taky 5 A, nebo u velkých diod to může být třeba 2 kiloampéry. Tady. U těch diod, kde tohle bude třeba 1 ampér, tak tenhle prout se pohybuje ve zlomcích mikroampéru. Čili zase jiné měřítko pro tuto část a pro tuto. Jak by vypadala ta charakteristika, kdybych použil v měřítku? A řekněme, že použijeme diodu, která snese 1 ampér, 1 A snese průraz má kolik dáme 500 voltů, a prahové napětí bude to křemíková dioda ta má prahové napětí zhruba 0,7 V Takže tadyhle bude 1 amper proud Tadyhle bude minus 1 Ampér. Tadyhle bude 500 V. Takže 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Minus 500 V. No a ta charakteristika jde strmně nahoru na úrovni 0,7 V. Tohle je 100 V. Kde leží těch 0,7? No to je tak blízko osy, že já to prakticky nejsem schopen od té osy rozpoznat. Takže leží na ose. V závěrném směru tou diodou poteče podle toho, jak velký přiložím napětí, zhruba od 0 do jednoho mikroampéru. A kde mám mikroampér, když tady je ampér? No tak, když si tenhle ten dílek rozdělíte na milion částí pravítkem, za domácí úkol samozřejmě na milion částí, a tady na té první miliontěně si uděláte dobře nabroušenou tuškou linku, tak přesně tam tudy ta charakteristika povede. Jinými slovy, zjednodušeně řečeno, samozřejmě povede přímo po té ose. Jo. A tady se nám zlomí a prorazí. Takže tohle si přímo říká o to, jakou mám použít linearizaci. Co to je linearizace, víme z relativně nedávné minulosti. My použijeme linearizaci takovou, že pro záporná napětí tam nic neteče. A pro kladná napětí se to chová jako vodič tedy jde to po ose proudu. Takže tohle by byla skutečná fyzikální charakteristika diody a tohle je linearizovaná charakteristika diody. Ještě k těm prahovým napětím. Já koukám, že už mě tabule dál nepustí. Tak si musíme smazat. Tak Prahová napětí závisí primárně na materiálu, z jakého je polovodič vyroben. To znamená, že nezávisí na tom, jestli je křemíková dioda na 100 mA nebo na, na ampéru, nebo v tramvaji na 2 kA, má vždycky prahové napětí někde v drobných desetinách okolo 0,7 V. Pokud by byla germániová, čili prahové napětí závisí na materiálu, Germániová dioda má to napětí asi tak 0,3 V. Křemíková dioda ho má asi tak 0,7 V. Svítivé diody, já vám pak pustím tabulku, mají to napětí zhruba 1,5 až 4 V. Zhruba červená někde na 1,8, žlutá o kousek dál, okolo dvou, zelená kousek na dvěma. Modrá ho má někde nad 3,5 V. Podstatné je vědět, že svítivé diody, což jsem se už zkratičce zmínil, a ještě se o tom budeme bavit důkladněji, svítivé diody nejsou ani z křemíku, ani z germánia, ale jsou se sloučeniny prvků třetí a páté skupiny. To znamená, jsou například z gallium arzenidu, gallium fosforu a podobně dalších mixů. Barva, jakou svítí svítivá dioda, závisí právě na tom materiálu, z jakého je udělána. A proto také každá, barevn, každá svítivá dioda, každá letka má podle své barvy jiné prahové napětí, protože je z jiného materiálu. A všimneme si, že to napětí stoupá se zkracující se vlnovou délkou. Takže nejmenší prahové napětí má dioda infračervená a posléze červená, protože mají nejdelší vlnové délky. A jak se v barvách duhy postupně zkracuje vlnová délka přes žlutou, zelenou do modré, tak roste prahové napětí. Čehož vyplývá, že případná fialová či ultrafialová svítivá dioda bude mít o něco větší prahové napětí než modrá. Tak. Děkuji za pozornost.